Čau! Je sobota a právě dropnul nový díl Boomera Versus našeho podcastu, který teda není na YouTube, najděte ho na Spotify a v dalších podcastových aplikacích, ale teďka nově tady na YouTube pro vás děláme playlist všech těch písní s klipama, pokud k ním jsou, takže budu následovat. Pokud vás k tomu baví naše moudré a někdy i vtipné keci, navíc k těm songům, co si o nich myslíme, já a moji kolegové, tak následujte tadyhle dole v popisku na Spotify a další platformy, kde si to můžete zadarma poslechnout. Díky a mějte se krásně. Čau.